já bych to nedefinoval jenom, že to je katolický humor. Prostě ten opíráme se, nebo vycházíme spousta těch věcí, je samozřejmě z Bible, z písma svatého, to znamená jeho aspoň elementární znalost hodně pomůže k tomu, aby, aby film se stal ještě pro někoho vtipnější a zábavnější. V jednu chvíli třeba Petronel, když už neví, kudy kam, tak poprosí Mojžíše proroka, který otevře vody, tak jak se stalo dříve před těmi mnoha tisíci lety, kdy lid izraelský přešel Rudé moře suchou nohou, tak i zde Petronel s Oriášem pak jim je tímto způsobem pomoženo. No, já vlastně ten vtip definuju, jakoby, že takový spíš takový svatělický. Nebo mm -hmm. Lidsky svatý. No, v jednu chvíli taky prosí Petronel mm -hmm. Duchu svatý: Přijď nám na pomoc, když už je teda opravdu v úzkých a skutečně zjeví se bílá holubice a v zápětí anděla: Omluvte mě, podělá. E, no, ano. Počkejte, to znamená, že jako nemohu spolehat na pomoc vyšší moci. Ano, můžeme spolehat vždy, jak je v písmu Svatém, prostá bude vám dáno. Ovšem, je potřeba se modlit za, za dobré věci. My přece nemůžeme toho Pána Boha Neužívat zneužívat všem, pro svoje ego, pro svoje chtění, pro svoje. Já, což ten Petronel nepoučen ještě v tu chvíli dělá. No a v tu chvíli samozřejmě nedostaneme uh, z hůry dárky, které jsou vždy libé a někdy je nám jaksi ze zhora na tři tečky ráno. <laughs> <laughs> Mě ale zaujal Bůh. Mě zaujal Bůh, protože když jsem se podívala na Jiřího Bartošku a zejména na ty závěrečné scény, na, to, na tu laskavost, na to dobro, to nebyla, na to, na to, odpuštění vlastně, to nebyla hraná záležitost. No, teď jste Lucko vlastně pojmenovala téma celého filmu. A my jsme Anděla Páni Jedničku přece natočili o schopnosti obětovat se pro někoho. Co tam ten Petronel udělá? On ví, že jestli jednou plácne do mošny, tak půjde do pekla. Udělá to, protože chce pomoct lidem, to znamená obětuje sám sebe a za to je Pánem Bohem povýšen. A teď jsme hledali podobné, silné křesťanské, nebo spíše řekněme lidské, hluboké lidské téma pro dvojku. A schopnost odpustit nepříteli, schopnost odpustit někomu, kdo nám ublížil, tak to je vlastně téma Anděla páně dvojky. No já pořád přemýšlím o tom Jiřím Bartoškovi. Vy jste přece musel tu změnu vidět taky na něm. Je to, je to tím, že jsi prošel tou nemocí? A já si myslím, že s Jirkovou nemocí to má málo co společného. Mimochodem, to, že Jirka s náma mohl točit, tak to je další ze zázraků Anděla páně dvojky, protože já bych skutečně bez Jirky Barťáka ten film netočil. Opravdu Jste ne. Jste si vzali jiného boha? Ne, ne, ne. Bůh je jeden. Bůh je jednoho boha věřit bude. <laughs> a jeden Barťák hrát ti musí. <laughs> ale skutečně, tam je, tam je trojice čtyř postav, bez kterých to skutečně nejde. Mm. To je samozřejmě Ivan Trojan s Jirkou Dvořákem, ale je to Jirka Bartoška s Klárkou Isou. Ani Klárka Isová jako pana Maria i by je vlastně nenahraditelná v tom filmu. Všechno ostatní by se možná dalo nějak obejít, ale tyhle čtyři ne. Drahoslav, a není sám, ptá je šance, že v případě úspěchu dvojky by za deset let byla z Anděla páně trilogie? <laughs> Ivan Trojan na festivalu v Karlových Varech chtěl se zbavit dočerných otázek, tak řekl, ano, trojka bude, když přijde do kina milion diváků. Milion diváků v kinech je dneska naprosto nedos... nepředstavitelné, nedostižné číslo. A já se domnívám, že Anděl Páně 2 už bude poslední. Ale Ivan řekl skutečně slíbil, a dneska se to veřejně propírá na těch všech internetech, a tak na Facebookách, a tak, že Ivan Trojan slíbil trojku v případě milionu diváků v kinech. Takže budeme si muset koupit třeba lístky dvakrát. Není to tak... nějaký marketingový trik? <laughs> ne, ne, opravdu jak ne. lidi do Tady Lucie, nás nepodezírejte z nějakých nekalých úmyslů. Tady to opravdu vzniklo tak úplně čistě, spontánně. A ten Ivan dneska říká, oni to opravdu ti lidi vzali vážně. Budu muset zvýšit na dva miliony. <laughs> Vše pozdě. <laughs> Proč se kleje Ježíš Maria Josef? Je to rouhání. Já to za rouhání nepovažuji. Rouhání je, když berete jméno nadarmo boží, skutečně nadarmo, třeba jeho zneužití v politických kampaních, jeho zneužití božího jména pro válku, zneužití božího jména, když po něm chcete um, s nějakou egoistickou, sobeckou, hříšnou věc. To je přece zneužití Božího jména. Ale v té naší lidské maličkosti, když řekneme Ježíš Maria Jozef, no ta věřina Bohdalova u Nebeské brány jako katecheticky jméno svaté rodiny. zcela nepoučená a nepolíbená, byť v očistci již očištěná, tak si myslím, že každý z normálních lidí to přece vezme jako laskavý humor, jenom nějaký rigidní katolík, který se bere příliš vážně. Ale pozor, tam už se dostáváme na. Pole farizejské a z Písma svatého přece víme, že právě tyto farizeje tuto doslovnost zákonníků Ježíš velmi, velmi peskoval. Teď mluví člen třetího řádu svatého Dominika, kterým jste. Znamená to, že žijete světským životem, ale hlásíte se k duchovnímu odkazu Dominikánu. Dokážete nějak stručně definovat dominikánskou spiritualitu tak, aby to pochopili posluchači? A Podle čeho žije Jiří Strach? V tuhle chvíli asi jsem skutečně slabým odborníkem na to, jsem v začátcích. Nicméně ta dominikánská spiritualita, si myslím, že nejvíc je to kazatelský řád. To znamená, je tam kombinace, řekněme, jisté vzdělanosti, snad. A že bojujeme slovem nikoli a, a, mečem. Ano, a, a, a toto slovo prostě pouštět nějakým způsobem chytrým, do těch lidí zpátky. Je tam jeden úžasný svatý, svatý Tomáš Akvinský, který je takovým mým velkým vzorem. Mimochodem v Andělově páně dvojce ho také lehce zmiňu. To byl nesmírně, nesmírně vzdělaný a inspirativní člověk, jehož... jehož texty vlastně, jeho teologickou sumou se dá i po mnoha staletích stála a stále inspirovat. Nicméně, um, moje působení v třetím řádu svatého Dominika má jednu, jako, jednu krásnou výhodu, um, možná jedinou. Víte, jakou, Lucie? Smím být jednou pohřben v dominikánském hábitu. <laughs> Takže strach do rakve nepůjde v obleku. <laughs> <laughs> Byly někdy momenty, Jiří, protože vím, že teď točíte pokračování Labirintu a i tam vlastně jakási spiritualita hraje velkou roli, nebo alespoň v tom prvním díle to tak bylo. Kdy jste si evangelizaci sám zakázal, kdy jste si řekl strachu ne, já vím, že k tomu máš knutí, ale do tohohle příběhu se to nehodí. Mm. Uh, tak ona to přece není ta um, evangelizace, že člověk vypráví ta křesťanská témata, která říkám: já ani vlastně nechci možná říkat křesťanská, já chci prostě říkat hluboce lidská. Když jsme točili osmi, třeba film s Ivanem Trojanem, uh, tak. Uh, Přece tam o Pánu Bohu se neřekne ani slovo, nebo ve filmu Vůně Vanilky se neřekne ani slovo. Ale když si člověk rozanalizuje, o čem ty filmy jsou, že to je přece třeba o překonání strachu, nebo o schopnosti obětovat se pro někoho jiného, tak vyprávím o bytostně lidských tématech. Že jsou shodou okolností napsaná i v písmu a že jsou vlastně křesťanská, za to já už nemůžu. A nebo že jsou lidská právě protože jsou křesťanská, to už nechávám na úvaze posluchačů.